Krásný den, vítejte zpátky na mém kanále. Po hodně dlouhé době mám pro vás dneska slibované fashion video. V dnešním videu chci shrnout principy, jak se sestavují zimní outfity, protože upřímně já o tom vůbec nepřemýšlím, mám to prostě úplně zautomatizovaný, protože se zkrátka pořizuju kousky, které k sobě ladí perfektně a držím se pár jednoduchých zásad. První zásada je, že nikdy nekombinuju víc než 3 barvy maximálně. Mám ráda monochromatický look, protože je to fakt takový jako luxusní a pozvedne to každý outfit. Další zásada je, že nikdy nezdůrazňuju víc než jednu část těla ve smyslu přiléhavosti. Pokud ukazuju dekolt, tak už nikdy si neberu k tomu minisukně a tak dále. A za třetí dodržuju siluetu. To znamená, pokud je jedna část nebo partie těla jakoby širší, oversize, tak potom vlastně naopak zeštíhlim další partie těla v tom outfitu, aby to vycházelo proporčně tak nějak jako symetricky, aby to nebylo příliš moc oversized. Teď se jako roztrhl pytel s těmi oversized kousky, ale upřímně zdá se mi, že ten oversized styl sluší spíš opravdu extrémně až jako vychrtlým holkám. Takže pokud si normální žena vezme oversized něco, nějaký kousek a nevyrovná jakoby proporčně zbytek toho outfitu, tak je to potom už hrozně nelichotivý a vždycky je potřeba, jako pokud je to možný, zdůraznit vlastně ty štíhlé části siluety, tu siluetu vždycky prodloužit, neskracovat jí. A co se týká zimy, tak miluju takový ty základní barvy, jako je krémová, smetanová, béžová, potom taková ta hořčicová, takový ten velbloudí odstín a pochopitelně tmavě šedá a černá. V téhle barevní paletě teda sestavuju outfity, ale jak jsem říkala, maximálně kombinuju 3 barvy v jednom outfitu. Základ mých outfitů nejenom zimně, ale po celý rok tak tvoří jednoduchý žebrovaný trička. Mám vždycky víc kusů v bílý i v černý a naprosto je to skvělý jako podklad pro vrstvení na zimu. Kromě žebrovaných triček miluju i roláky, a to roláky takové přiléhavější. Já jsem v těch rolácích poměrně hodně vybíravá, protože chci, aby opravdu krásně seděly, aby to byl příjemný materiál, který nekouše, aby tam byly u toho roláčku dost dlouhý rukávy a aby to i bylo lichotivý na krku. A co se týká roláku, tak jsem vyzkoušela různé značky a úplně nejlépe mi vyhovují roláky z kašmíru a konkrétně od značky Lily Silk, která je i partnerem části tohoto videa, a s Lily Silk mám dlouhodobou spolupráci. Pokud sledujete můj obsah, tak kousky od Lily Silk se objevují skoro v každém videu. Co se týká Lily Silk, tak mám pro vás i slovový kód na nákup 20%, a pokud byste si chtěli trošku víc ten šatník rozšířit, tak dokonce při nákupu nad 480 euro je to sleva 25%, a ty kódy vám napíšu sem do videa a taky do infoboxu pod video, kde budete mít uvedený všechny jednotlivé kousky z tohoto videa. Ještě chci upozornit na to, že některé ty kousky, které uvidíte ve videu, tak už mám spoustu let, protože já se fakt o to hodně pečlivě starám, o to své oblečení, ale budu se snažit najít vám nějakou nejpodobnější alternativu z těch aktuálních kolekcí, pokud byste si chtěli obohatit svůj šatník. Co se týká spodní části outfitu, tak na zimu mám jednoznačního favorita, a to jsou dlouhé, široké kalhoty. Už vůbec nenosím skinny střih, respektive nosím pouze, pokud mám kozačky, tak to je jediná příležitost, kdy si beru skinny džíny. Takže tady mám takovýhle širší béžový kalhoty, nebo respektive smetanový, který opravdu jsou spíš do pasu a hodně dlouhý, a ty nohavice jsou rozšířený. Pro speciální příležitosti naprosto zbožňuju tady ty široký kalhoty od Lily Silk. Jsou hedvábný, ale dají se nosit i v zimě, pokud si pod ně vezmete nějaký vlněný nebo kašmírový punčošky, tak je to úplně super kousek, takový reprezentativní, a
vypadá velice luxusně. Další basic kousek tak jsou kalhoty imitace koženky černý. Takže to byly béžový, hnědý. A poslední, co nosím, docela často to vidíte třeba ve vlozích, tak jsou široký tmavý džíny se širokýma nohavicema. Opět střih spíš do pasu. A potom ještě někdy nosím tady ty zkrácený, spíš světle modrý džíny, který mají takový ten boyfriend střih a zkrácenou délku. Dost často i v zimě nosím sukně. Samozřejmě je potřeba vzít si teplý spodní prádlo a nebo ty pletený nějaký silnější punčošky. A absolutně nejoblíbenější střih, co se sukní týká, tak je klasický takový áčkový střih, který je trošinku zkrácený. A většinou k tomu nosím overné kozačky. Mám tady černou áčkovou sukni a bílou áčkovou sukni, kterou mám teď na sobě v tomhle outfitu. A ještě pro speciální příležitosti zbožňuji dlouhý hedvábný sukně. Podobně jako ty kalhoty, takovýhle kousek, když se vezmete na sebe třeba do divadla nebo na nějakou party, tak na první pohled to hedvábí vypadá luxusně a stylově. První kousek tady v tom haulu, který mám nově z Lily Silk, je tento nádherný smetanový pullover. Je to 100% kašmír a miluju ten materiál. To je jak pohlazení andělu. Je to úplně měkoučký, takový fluffy, hřejivý, vzdušný. Prostě úplná nádhera, tenhle ten svetřík. A zkombinovala jsem to právě s áčkovou sukní ve zkrácený bílce a k tomu jsem přidala overný kozačky semišový. Semiš je obrovský trend tuhle sezónu. Další možnost je tenhle ten smetanový svetřík zkombinovat s hedvábnými kalhoty v tom čokoládovém odstínu. A doplňala jsem ještě pásek, takový tmavě hnědý nadčasový pásek a kabelku, která je ve stejném barevném schématu. No a co se týká kabátů, tak myslím, že je nejvhodnější mít opravdu kabát co nejdelší, aby zakryl všechny ty vrstvy a aby neskracoval siluetu. Výhodou tady těch smetanových kousků je, že se dají velice dobře doplňovat. A takže tohle je jedna možnost, jak nosit tenhle svetřík. Další překrásný kousek je tenhle antracitově šedivý copánkový svetr. A ten jsem zkombinovala s mým osvědčeným basic kouskem a to jsou koženkové černé kalhoty. A ještě bych to doplnila v outfitu o černý kabát. Tento, který už jsem taky možná ukazovala. Tohle je černý kabát z kos, který jsem kupovala asi před 2 lety. Outfit v téhle barevné paletě je úplně ideálním kandidátem pro žhavý hit letošního podzimu a zimy a to je burgundy odstín doplňku nebo vůbec oblečení, ale já mám teda tady tu kabelku, která se právě krásně kombinuje s těmito odstíny černý a antracitový. Ten svetřík je neskutečně příjemný a co oceňuju, tak má krásně dlouhý rukávy a je neskutečně měkoučký, jako všechny ty materiály Lily Silk. Další možnost stylingu tady toho svetříku je s černou áčkovou sukní, kterou jsem doplnila o overný semišový kozačky. Myslím si, že je to fakt hezký. A opět bych si vzala jako kabát tento černý skos. Další absolutně dokonalý, nádherný kousek podle mě je tento vlněný pullover. Je takhle do Včka, ale to takový Včko nemoc hluboký, fakt se mi to líbí, připravím to jako lichotivý střih a je neskutečně příjemný. Je to taková lehčí varianta ke svetříku a já jsem to zkombinovala zase s touto černou áčkovou sukinkou a overný kozačkami. A opět bych volila tady k tomu outfitu tento černý kožíšek. A myslím si, že odstín toho svetříku úplně volá tady po hnědý, kterou mám na větší kabelce. Takže bych řekla, že tohle je takový outfit třeba někam na běhání nebo na kávu s kamarádkou atd.
Další absolutně božský, dokonalý a zbožňuju je tenhle ten kousek. Je to 100% kašmír a je to moje asi úplně nejoblíbenější barva, jako úplně nádherná. Ten svetřík je absolutně uchvatný, má i dostatečně dlouhý rukávy, což preferuju, hlavně takhle na zimu. A zkombinovala jsem ten svetřík se stejným odstínem pletených kalhot, který už jste viděli v předchozím holu. Ale nejenom v holu, viděli jste to i v mnoha vlozích, jsem ho nosila. A to jsou tyto kašmírové kalhoty. Neznám pohodlnější věc na cestování, než jsou tyto kašmírové sety. Ono se to absolutně vůbec nemačká, vypadá to luxusně, nádherně to hřeje a zároveň to i jako větrá. A jak jsem říkala, ten kašmír opravdu stačí, když vyperete jednou za čas v šamponu, na vlasy v nějakým teda co nejlepším šamponu, pochopitelně. A tohle je prostě sen. No a na cestu bych určitě zvolila tento košíšek. To je relativně nový přírůstek, je z aktuální kolekce HM. A mně se právě hrozně líbí kombinace s kořicový, s nějakým světlejším odstínem. Samozřejmě je možné to zkombinovat i s černou. A tahle kožíšek, která má zavazování na pásek, pravděpodobně na cestu, tak bych si vzala tuto velkou kabelku, která je i barevně ladící s tím topem. Strašně se mi líbí ten kožíšek, protože opět zdůrazňuje siluetu. Dá se zavázat v pase. Je hrozně důležitý u těch zimních kabátů, aby jako zdůrazňovaly siluetu, aby nebyly takový jako válcovitý ty kabáty. A pokud rádi cestujete v nějakých tmavších barvách, než je ta skořicově hnědá, tak jsem pro vás vytvořila tenhle outfit. Záměrně říkám vytvořila, protože ten top teda už mám delší dobu doma. Ale k tomu topu jsem přidala úpletový kalhoty, které jsou z Lily Silk. A jsou to stejné kalhoty, jako mám ty skořicový, ale tentokrát jsem si vzala o číslo větší velikost, protože jsem doufala, že budou delší, ale mám pocit, že zase o tolik delší nejsou a že přece jenom to SK se dělo líp. Každopádně jsou mega pohodlný. No a takhle to vypadá zkombinovaný. A myslím si, že jako na cestu je to mega pohodlný. Dost se mi to líbí, že vlastně to není vůbec poznat, že to k sobě jakoby nebylo původně. No a osobně bych si vzala tady k tomu outfitu takovouhle motorkářskou bundu v prodloužený dílce, protože barevně ten odstín té bundy ladí s trainers, který jsem si k tomu vzala. Takový cestovní pohodlný outfit, řekněme. Pokud sledujete můj YouTube obsah, tak myslím, že chápete, proč jsem zařadila tenhle kousek na závěr. Protože tenhle svetřík už jste viděli asi v tisíc jiných videích a vlozích. A je to tenhle nádherný kašmírový svetřík, copánkový, který má úplně skvostnou, béžově neutrální barvu, která není ani teplá, ani chladná, je taková opravdu neutrální. No a já jsem ji zkombinovala, protože vím, že mnoho z vás má rádo džíny, já moc ne, ale tenhle odstín je výjimkou, takže jsem z toho vytvořila takovýhle outfit na běžný denní nošení. Ty džíny jsou, jak jsem říkala, ve zkrácený týlce a z toho důvodu k ním přidám tyto nový, jsou z Manga, z letošní kolekce, jak byste možná ještě mohli sehnat, tyto semešový kotýnkový boty, které mají takovou hodně prodlouženou špičku, což já absolutně miluju. A právě důležitý držet tu siluetu, to znamená, když jsou kalhoty dole rozšířený nebo široký, tak je potřeba, aby z toho vykukovala jako prodloužená bota, pokud možno do špiče. Pravděpodobně bych tenhle outfit ještě zkombinovala s touto béžově neutrální kabelkou a zároveň bych rozhodně vzala k těm džínům tento kožíšek.
Takže tímto nádherným svetříkem uzavřu dnešní fashion tipy, fashion haul a jenom bych vám chtěla připomenout, že na všechny kousky Lily Silk mám pro vás slevu 20%, která je na vše z e-shopu Lily Silk. No a pokud byste si chtěli udělat trošku větší radost nebo pořídit nějaký vánoční dárky, tak při nákupu nad 480 eur je to dokonce fakt krásná sleva 25% s mým kódem AJA25. No a já doufám, že se vám tento fashion haul líbil, jak jsem říkala, dlouho asi žádný další nebude a budu moc ráda, pokud mě podpoříte lajkem. Tohle video bylo opravdu náročný po všech stránkách a strašně se mi to teda líbí, takhle s tím kožíškem a s těma modrýma džínama. Je to takový fresh a neformální. Tak zatím vám přeju krásný předvánoční čas a brzo se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!